co chceš být? Ty chceš být automechanik nebo stavitel? Stavbař. Stavbař. A proč chceš být stavbař? Že budu opravovat auta. Ale auta opravuje přece automechanik. Stavbař jezdí na stavby. Ale i opravu a dováží i gumy. Dováží i gumy. Jo, A to by tě bavilo? jo, stavbařem. Stavbařem. Chutná ti to jablíčko? Jo. A kdo ti ho dal? Ty A kam jsem ho měla? Kam jsem ho chtěla použít? do buchty. No, a přece se dostal, viď? Jo. To jsem hodná, viď? Tak řekni ahoj. Ahoj.